Dobrý den, vážení přátelé, jsem Paulus a vítám vás ve své posteli. Možná někteří tušíte, kde jsem. Asi jo, podle názvu tohohle videa. No, přátelé, nejsem nikde jinde než ve své garáži, která je plná kradených aut, nebo úplně plná ne, ale těch kradených aut to je rozhodně hodně. Tohle je můj mechanik, který se mi stará o kvalitu a opravy těch aut, které já sem přinesu, no, přivezu přesně řečeno, a já mám dnes v úmyslu udělat to, že jeden z těch autáků, a to sice konkrétně ten, který jsme minule v bezprostředně předcházejícím videu pořídili, tak ho prodáme. Je to tamhle ten žluto-černý vůz, který se jmenuje Z-Type, tehle ten. My jsme ho ukradli u jedné jaksi fajnové vile. Museli jsme kvůli tomu klepnout dva příslušníky ostrahy, ale to je už minulost. A dnes se budeme zabývat tím, že tuhle tu věc, tehle ten auták prodáme. Takže my musíme tedy především najít vhodného kupce, respektive typ kupce, jestli to tedy prodáme soukromé osobě, nebo jestli to prodáme do showroomu, do řekněme nějakého salonu, a nebo jestli to prodáme nějakému speciálnímu dealerovi, speciálnímu překupníkovi. To všechno se řeší tady u mého počítače, u mého laptopu. Takže já si teď jaksi, já se zaloguju teďka do toho svého počítače a mým úmyslem je tedy prodat tenhle ten vůz, to znamená prodat tenhle ten Z-Type, a ten zkrátka dobře někomu prodáme. 40 tisíc by byla provize za prodej tohohle vozu a já bych ji rád prodal, tedy jak už jsem říkal, speciálnímu dealerovi, to znamená ani ne koncákovi, ani ne do salonu nebo do nějakého showroomu, ale prostě nějakému specializovanému speciálnímu dealerovi, za což bych tedy dostal 100 tisíc, by byla ta moje provize, takže do toho já jdu, přátelé. Ovšem musím ten vůz trošičku jaksi pozměnit. Asi budu muset změnit i SPZ-ku, aspoň takhle. A nevím, jestli tedy to ještě tedy nepřesprejuju tu věc. Takže takhle, a to už tam mám, takže počkejte, takhle to provedem. A mně se teda tahleta barva celkem líbí, ale kdybych ho dal celý jakoby do matně černý, to by byla věc, ale takže i tu druhou barvu, která je teďka řekněme žlutá, dáme do matné černé. Black. Jo, tak to je slušná rakvička, přátelé, tohleto. To je slušná rakvička. Takže tohleto mi jaksi takhle dáme. A ještě kola změníme. Typ kol. High-end kola tam dáme. Jo, tohleto je pěkné. Počkej, tyhle jsem chtěl. Mně by se líbily nějaký takový, mně se teda upřímně řečeno líbily úplně ty první, co se tam objevily. Tyhle no. Tak. A takhle bychom to mohli nechat. Čili takhle s tím vozem vyjedeme k tomu specializovanému dealerovi. Ještě mi tam napadlo, že jsem se měl... A, asistentka volá, okay, moment. Jo, takže se budeme samozřejmě snažit to odvíst v co nejlepším stavu. Máme na to, přátelé, 15 minut, tak uvidíme. Samozřejmě teď jsem opět viditelný pro všechny hráče, to znamená, pokud by se tady našel někdo, kdo by mě to auto chtěl čornout, tak se budu muset snažit tomu zabránit. Tak. Přátelé, já se teď asi na chvíli odmlčím a
Přihlásím se vám v případě, že se po cestě bude dít něco mimořádného, a nebo samozřejmě až dorazím na místo samé. Zatím, jak vidíte, jsem to auto neškrábnul, takže moje provize svítí vpravo dole. To commission je stále tedy 100 000 dolarů a doufám, že to tak zůstane. Takže uvidíme se za chvíli. No a přátelé, hlásím se vám 2 kilometry před cílem. Jak vidíte, odbočuju z hlavní výpadovky z města do takové jaksi už trošičku opuštěné silnice. Zatím teda hlásím, že auto na autě není ani škrábaneček. Jak vidíte, ta moje provize je stále ve výši 100 000 dolarů, ale já nevěřím na náhody a nevěřím na jednoduché situace tady v GTAčku, v onlineu, že já si myslím, že se ještě něco přihodí po cestě. Protože vezu to auto skutečně na poměrně dost odlehlý místo, což ostatně můžete vidět i sami. Sice tady svítí pouliční lampy, ale to víte, no. Je to takový zvláštní. Asi se ještě podíváme do toho auta dovnitř, protože jezdí do konce autobusy, tak to asi nejsem úplně na konci světa, jak jsem si myslel. Je to pěkný autíčko, jako jo, to jako v každém případě, že je to taková skutečně retro kára, jestli to můžeme takhle nazvat. Jak vidíte, jedu teďka trošku jako s citem, protože zkrátka dobře, jednak to nechci odřít, jednak chci, abychom si společně tu jízdu tak nějak užili. No a pojedeme dál, už se snad blížíme, je to nějakých 700 metrů k cíli, takže vezu to zřejmě nějakému bohatému zákazníkovi až pod čumák. Že by to bylo tamhle v té vile, ne, tak blízko to ještě asi nebude, přece jenom. Ohohoho. A je tady skutečně už je to na samotě u lesa, tak říkajíc. Ale víte, že jo, že to možná vezu tam do tamhle té velké megavily. Skoro tak vypadá. No tak jo, tak proč ne, že jo, když si to objednali, když to hlavně zaplatí, já rád přivezu ctěným zákazníkům. Tak jo. Takže odbočíme sem do dvora té vily a uvidíme, co nás tady čeká. Tyjo, to je pěkný pohled na moře. Moc pěkný. Tak jo, takže tady to vyklopíme, čili po celou dobu se teda ku podivu nic nestalo. Takže teď musíme odevzdat auto zákazníkovi. No přátelé, já jsem dostal tady zaplaceno velmi slušně, dostal jsem celých těch 100 000 Kč, myslím, že ještě něco navíc za to, že jsem to auto dodal neporušené, takže tady sídlí speciální dealer, nebo jeden asi ze speciálních dealerů vozidel tady v GTAčku. No a já si myslím, že můžeme, a ještě asistentka volá. Fajn, tak to jsme rádi, že nám to zlepšilo rozvahu na příští to, na příští kvartál. No a s pohledem tady, to je fakt hezký pohled, tady na vojenskou základnu Fort Zancudo a v pozadí na nejvyšší horu Mount Chiliad se asi můžeme rozloučit, kolik máme, 6 hodin, takže svítá nám, bude krásný den. Tak jo, takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět další videa, třeba tady právě z těchto těch krádeží a následných prodejů aut, tak určitě dejte odběr, pokud to ještě nemáte. No a bylo by to všechno, takže díky, že jste se dívali, loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.